panu bakaláři Danielu Pavlasovi, aby nám tuto slavnostní chvíli pro nás zpříjemnil a zahájil. Vážení spoluobčané, dámy a pánové, dovolte, abych jménem svých kolegů a nás všech přivítal a dnešní čas v našem městě Havířově. Chci nám popřát všem krásné Vánoce, vánoční čas, a že všichni strávíme v kruhu rodinem, přátel, ať se máme rádi, ať se nám dobře žije v našem městě. Každý máme své starosti, někoho trápí nezaměstnanost, finance, zdravotní problémy, ale stačí pustit si večer televizi a člověk vidí, že se máme ještě skutečně dobře. Pojďme společně toto město budovat, ať se nám zde dobře žije. Je to na nás a my a za sebe a za naše vedení se chci zaručit, že budeme se snažit, ať se nám dobře žije. Pomozte nám a společně se snažme, ať Havířov je dobré místo pro žití. A teď pojďme společně napnout své zraky tam. Tam máme vánoční stromeček. Budeme odpočítávat. Já bych předal slovo paní moderátorce. Já se nachystám. Ano, já děkuji panu primátorovi za úvodní slovo. A samozřejmě pan primátor bude slavnostně rozsvěcet náš vánoční strom. Vás všechny bych chtěla poprosit, abyste pomohli odpočítávat toto slavnostní rozsvěcení. A budeme prosím všichni pomalu odpočítávat. Takže mohu vás poprosit, abychom začali, a prosím pomalu a všichni. 5, 4, 3, 2, 1. Ano, výborně.